Tak samozřejmě se to hodnotí těžko. Zase doma, domácí zápas, porážka 1-0 se bez střeleného gólu. Pokud se mám vyjádřit nějak k tomu zápasu, tak už jsem říkal do televize, za mě velká škoda toho prvního poločasu, když si myslím, že jsme měli dvě, tři šance, které prostě musíme proměnit. Minimálně Filip Brdíčka, když se zamýšlel vlastně sám na golmana, tak to musí být gól. A ten první poločas jsme za mě měli prostě vést, tam herně to asi bylo vyrovnané, ale v tom vápně jsme byli si myslím nebezpečnější. Jedině nějakou šanci nebo pološanci si vybavuju Baníku, Everton střela těsně vedle, ale jinak si myslím, že kluci první poločas vypadali velmi dobře, cítili jsme tam energii, takže jsme apelovali, ať v tom pokračujeme, ať udržíme kvalitu na balonu a sebevědomí a ať jsme hlavně nebezpeční. Začátek druhé půle si myslím, že jsme v tom nějakým způsobem dobře pokračovali, ale pak kolem té 60. minuty tam byl, bych řekl, desetiminutový výpadek, kdy jsme tady měli dvě, tři ztráty, nabídli jsme vlastně Baníku nějaký protiútok do toho standardky a zase dostaneme gól ze standardky, z rohu. A pak dvě červené, jo, nevím, to nedokážeme, my se soustředíme na věci, které ovlivníme, tohle neovlivníme. Já nechci se vůbec k tomu vyjadřovat, vlastně dvě červené hráči, trenér dostal červenou, takže vlastně dostali jsme tři červené. O tom nechci vůbec mluvit. Závěr, prohráváte 1-0, jste v 8, takže těžko něco fotbalově přehrajete, takže jsme tam poslední pětiminutovku zjednodušili, dali jsme ji do Nyho, spájou nahrod. Nějaké dvě, tři standardky jsme tam ještě měli, ale už to vlastně takhle se dohrálo, takže říkám velké zklamání, protože zase domácí zápas bez bodu. Díky, díky za tvůj komentář, pánové, je tady prostor pro vaše otázky. Marek Vodke. Dobrý večer, pane trenér. Vy jste říkal, že k těm červeným se nechcete vyjadřovat, ale bylo to třeba nějaké vyústění toho, že jste kolem té hodiny hry ztratili ten zápas úplně, že jste vypadli na 10 minut z té hry a pak třeba nějaký to zbytečný dohánění něčeho? Vlastně obě dvě ty červené byly vlastně po žlutých, takže vlastně 4 fauly na žlutou. Těžko, nevím, já jsem viděl tady jeden faul Chlumeckého, druhou žlutou. Nevím, mi se zdá, že dneska se dostáváme do situace, kdy vlastně hráči neví, co je žlutá, co je červená, kdy rozhoduje VAR, kdy rozhoduje rozhodčí. Jo, a fakt jako i my vlastně na té střídačce, když to vidíme na tabletu, tak teď vlastně přemýšlíme, co se děje. Jo, jestli do toho vstoupil VAR, nebo to rozhodl čtvrtý rozhodčí, nebo hlavní rozhodčí. Jo, první poločas dva žluté na druhé straně, takže těžko. A čtvrtá žlutá nebo druhá žlutá pro Pavla Ortize, já jsem tam viděl nejdřív čistý zákrok, balon v autu a pak mi to zakryl čtvrtý rozhodčí, takže nevím, k čemu tam došlo, proč byla udělána vlastně, aniž by rozhodčí vlastně pískl faul, tak najednou byla žlutá kart, druhá žlutá, červená. Takže v tomhle nevím, ale jak říkáte, neřekl bych, že by to bylo něčí, že jsme vypadli, tam spíš my jsme vypadli a Baník vlastně tam nějaké breaky, ale tyhle fauly byly spíš, jako nebyly řešeny nějaké breakové situace. Jo, takže tam bych to viděl spíš v našich ztrátách, že jsme ten Baník pustili do těch standardek a z jedné z nich jsme dostali gol. O čem teď u vás bude reprezentační pauza, protože vy jste vlastně dobře vstoupili do toho hra 7 bodů, v žádném případě jste neměli nic hotového, ale teď po 4 prohrách řadě jste do toho zase tak nějak zaučili. Jo, tak samozřejmě nějakým způsobem zaučili, jestli to my tam, dá se říct, jsme v tom pásmu plus minus celou sezónu. Vždycky, když můžeme udělat krok někam výš, ať to byl zápas doma s Teplicema, jo, nebo vlastně minulý týden derby, tak ten zápas vlastně nezvládneme. Teď těžký soupeř, Baník, věděli jsme o těch kvalitách, ale myslím si, že jsme byli velmi dobře připraveni a škoda toho prvního poločasu, jak říkám, no a teď repre pauza. Věříme, že se nám vlastně vrátí tři hráči, kteří dneska nemohli nastoupit, Krištof Daněk a Tomáš Zlatohlávek, Kamil Vacek. To je pro nás jako velký zásah do sestavy, když nám vypadnou takhle vlastně tři hráči z toho Zlatan s Dáňou, to je 12 gólů dneska, což je pro nás jako extrémně důležité, ale myslím si, že kroby Filip Brdička to zvládli, škoda Filip, že tam tu šanci neproměnil. Ale problém, samozřejmě už ten Haly nám stojí kvůli červené karty, dostal tři zápasy a teď je to vlastně Pablo Ortiz, který momentálně pro tu naši defenzivu je jako extrémně důležitý, k tomu Chlum.
Takže my teď máme 14 dní na to, aby ti hráči se uzdravili a plus, aby jsme vlastně vymysleli směrem k zápasu na Sigmě, jak to postavit. A po 4 pohráčkách, teď říkáme, asi nám se i ta repre pauza hodí, jo, i když nám odjede zase 5-6 hráčů na repre, ale musíme, zase jsme v tom sami, musíme se z toho dostat a říkám, doufáme, že se uzdraví hráči a uvidíme, jak dlouho nám budou stát chlum s Pavlem.